Takže čus, já jsem Tony, zdravím vás a dneska si společně projdeme analýzu na další týden, co se týče XAUUSD neboli zlata. Jsme na denním chartu, takže jedna svíčka rovná se jeden den. Já jsem Tony, všichni mě znáte, doufám. Traduju zlato už asi 4 roky a děkuji, že jste tady a jdeme na to. Myslím si, že pro další týden je důležité říci jednu z nejdůležitějších věcí a to je, co udělá Donald Trump. Donalda Trumpa nikdo nedokáže předpovědět a tudíž je pro mě těžký dělat nějaké analýzy a signály, ale máme to tak 50 na 50, řekl bych. 50% proto, že válka bude pokračovat a 50% proto, že se udělá nějaká dohoda, dejme tomu. A já se nakláním spíše k té dohodě. Co se týče news, který jsme dostávali tento týden, si myslím, že je to spíše možné. Co by taková dohoda udělala je, že by došlo k otevření Hormuzu, což je průplav, a to by samozřejmě zapříčinilo to, že cena ropy spadne. To znamená, že i cena amerického dolaru by spadla. A co to znamená? Znamená to, že zlato by bylo bullish, šlo by nahoru. Takže s tímhle teďka budeme pracovat a jdeme se podívat na to, co tady vidíme. Jsme teda ještě na daily chartu. Já už to tady mám trošku připravený, takže akorát vám to tady jenom trošku povím. Nakreslíme si od spodní části sem takovouhle pro vás čáru a od tohohle na vrchu, omlouvám se, od tohohle vrchního bodu po tuhle resistance to spojíme. Co nám tady právě vzniklo je takzvaný triangle. A jak vidíte, v tomhle trianglu je zlato chycený už několik dní, možná i 3 měsíce. A je opravdu těžký pro zlato se z tohohle trianglu dostat, z tohohle trojuhelníku se zlato jen tak nedostane, jo? Tudíž můžeme počítat s tím, že zlato by mohlo trošku spadnout a přesně tady bychom mohli třeba nakoupit do potenciálu tady tohohle růstu. Ještě, aby jsme to viděli lépe, si nakreslíme Fibonacci retracement, což je taková výborná věc. A co vidíme tady je, že 0,5 je opravdu silný level. Byl tady respektován několikrát, opravdu několikrát tady byl respektován. A máme tady plno supportu, jo. Takže v tomhletom bychom mohli nejspíše nakupovat. A já se to pokusím udělat tady co nejrychleji, nebudu to stříhat, abyste viděli, že jak se to opravdu hledá. A myslím si, že 4,372 je to nejlepší. 4,372. Jo, dejme tomu, že je to 72. 4,372. Buy. Proč? Vidíme, že to zlato už se mi jednou došlo. Teďka jsme od toho nějakých 300-400 pips. A jak vidíte, tady silná resistance, silný support. Opravdu tenhle level je opravdu silný, ano. Co se týče našeho stop lossu, omlouvám se, bude to velký stop loss. Tudíž nedoporučuji tento signál nikomu s malým účtem. 4,251. Tohle bude přesně náš stop loss. 4,251 bude náš stop loss, který má něco okolo 1100 pips, pokud dobře počítám. Tudíž pokud byste vstoupili na 0,01 lotu, budete 110 euro v mínusu. Protože lidičky, může se stát naprosto cokoliv. My tady počítáme s tím, že tady budeme nakupovat, ale jak mi Donald Trump nebo kdokoliv řekl něco proti Iránu, nebo by válka eskalovala, tento signál může během pár minut failnout a můžeme přijít o velké peníze. Takže opravdu tohle není finanční doporučení, tohle je pouze můj nápad. A TP bude opravdu velké. TP bude na 4,716. 4,716 bude naše TP, což je něco o 3000 pips. Takže jo, tohle je náš signál, děkuji, že jste tu.